Ahoj děti, jsme na straně 53, nadepsané D9 a pokračujeme druhým cvičením. Co vidím ve druhém cvičení? Děravé pyramidy. Ty jsme několikrát dělali. Dokážete je samostatně? Bezvadný. Takže přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Skvělá práce, jak jste uvažovali. Tak u té první tady bylo potřeba hodně uvažovat, protože jiný způsob, než začít, tady s touhletou trojicí nebyl. Tak, 13 rozložíme na 10 a něco. Můžu se také zeptat, 10 a kolik chybí do 13? 3. Tak, abych tady neměl těch čar moc, tak to takhle smažu. No a teďka budu pokračovat čím? Teď musím pokračovat tady, touhle trojící. 3 plus 2, dvě, dvě spodní cihličky dávají součet a výsledek rovná se 5, leží tady nahoře. Zase smažu, no a tentokrát už bez Čáry 13 plus 5 rovná se 18. Jak jste uvažovali tady? Tady už jste měli na výběr. Buď začít tady, tohle trojící, anebo tohle. Udělám to lehčí. 1 plus 10 rovná se 11. 9 plus 11 rovná se 20. No a teď dodělám tohle. 9 rozložím na něco a 1 nebo 1 a... Kolik chybí do 9? 8. A tohle bylo úplně nejlehčí. Ze spoda nahoru jsme stále sčítali. 1 plus 3 rovná se 4, 3 plus 10 rovná se 13, 4 plus 13 rovná se 17. Je tomu tak? Ano, je tomu tak. A vy také správně. Gratuluju.